20 ročníků všeabsolventských sletů v Čimelicích, to je důvod ke stručné rekapitulaci. Kromě prvních dvou ročníků, ke kterým se nic nezachovalo, máme všechny přehledně zadokumentovány. Ta 40 let od maturity, to je také důvod k pořádné oslavě a Jarda prý pro nás bude mít připraveny stravenky na oběd a na večeři. Čau. Motorista, tady patetista. Nazdar. Ahoj. A domů. Tak ještě si pošlete takhle příborky. Jeden, dva, tři. Teda opulentní hody. Jo, to není vaše. To je opět za 40 letech. Holky, myslet na tajly, to už je zbytečný. Jasno, tak nám už nic nepomůže. Ta našeho života už máme za sebou. Tradičně se jde na zámek vzpomínat a taky, aby nám vytrávilo předvečeří. Zde byla ředitelna, ano. To já říkám, kdyby tady nechali tu školu, tak v životě se tohle nestalo. No musel by to býval někdo financovat potom, když stále se odklonil. Kážu dvít pikení. Je vidět, jak jsi zažraný dědeček. No, tak taky by si ho viděla, tak si by si ho viděla. Dávám závidět. Malého mojho. No, mladého. No, Láďa, to u nás chvilku. Lubošku, a ty jsi taky v důchodku? Samozřejmě. Jedku. Na stranu. Já jsem to dělal. 45, to je strašný číslo.